Tak jo, tak já moc děkuji za pozvání, i když to bude asi dobrý, že jo. Moje jméno je Petra Dolejšová, jsem z advokátní kanceláře eLegal a specializuju se na právo v marketingu. No a od toho už byl jenom kousek tady tomu peklu, které se nazývá GDPR, neboli ochraně osobních údajů. Jenom na úvod bych vás chtěla ubezpečit, že všichni máte všechno špatně. Vůbec to není zlé, prostě je to takový fakt. A mojí úlohou je ukázat vám, co vlastně máte špatně a říct vám, jak byste k tomu měli přistoupit, abyste si to učesali aspoň na nějakou nezbytně nutnou úroveň, abyste neměli strach z GDPR, které podle mě je trošku nadsazováno víc, než by bylo potřeba. Ještě než se do toho ale pustím, tak bych chtěla, abychom si uvědomili, proč tady nějaké to GDPR máme, nebo proč vlastně máme nějaký zákon o ochraně osobních údajů. Když se na mě tady tak podíváte, tak bych chtěla vědět, jestli víte, co se mnou můžete dneska dělat. Jestli se mě můžete fotit, natáčet, můžeme si povídat, můžete se mě zeptat třeba, jestli jsem zadaná, jestli jsem vdaná. A když vám řeknu, že ne, můžete napsat na sociální sítě Petra Dolejšová hledá manžela. Jo nebo ne? Ne, prosím vás, lidská osobnost je nejvíc chráněná věc v celém vesmíru. Nic není víc než člověk. A bez jeho souhlasu nebo bez toho, aby vám to zákon nějakým způsobem umožňoval, vy v podstatě nesmíte vůbec nic. Teď, vy když se mě dneska zeptáte, jestli teda scháním toho manžela nebo ne, a já vám řeknu, že jo, a vy to večer, když nebudete moc usnout, dáte na Twitter, tak já si můžu rozhodnout, jestli si vás nějakým způsobem budu popotahovat sama v rámci nějaké civilní žaloby, civilního sporu, vynaložím na to svůj čas, svoji energii, svoje peníze. No a nebo jestli vás prostě napráskám státu, respektive úřadu pro ochranu osobních údajů a řeknu, milý státe, tady ti lidé neví, jak se ke mně mají chovat, prosím, prošetři si to. A ten stát na vlastní náklady, na vlastní čas půjde a začne prošetřovat, jakým způsobem jste zasáhli do mé ochrany osobnosti. To je právě to GDPR, to je ta státní ochrana, v současné době ještě upravená zákonem o ochraně osobních údajů, což je zákon z roku 2000. Takže v podstatě už vy všichni, co nějakým způsobem jste v podnikání nebo zpracováváte osobní údaje, měli byste splňovat veškeré náležitosti GDPR už nějakých 18 let, protože to GDPR nepřináší skoro žádné změny. No a nebo si potom budu moct zvolit, že teda půjdu tou civilní žalobou, té se dneska věnovat nebudu, ta je upravena v občanském zákoníku, tak jenom abyste věděli, že existují ty dvě možnosti vedle sebe a že nejenom to GDPR je potřeba sledovat. No a co to vlastně GDPR je? GDPR nějakým způsobem upravuje, jak nakládat s osobními údaji. Tak, a co jsou to osobní údaje? Je tohle osobní údaj, ten článek? Ano nebo ne? Určitě ano, proč? Protože tam mám svoji fotku, že jo? Nějakým způsobem se tam nakládá s mými osobními údaji. Prosím vás, fotky jsou z 99% osobní údaje, protože vždycky na tom nějakým způsobem zjistíte, o koho se jedná. Petra Dolejšová, jméno, příjmení, je osobní údaj. Pavel Novák, je osobní údaj. Minulý týden jsem se bavila s Pavlem Novákem, potkala jsem ho v hospodě XY. Sděluju vám nějaký osobní údaj? Rozhodně ne, protože nevíte, který Pavel Novák. Jo, jméno a příjmení samo o sobě ještě nemusí být osobním údajem, ale když řeknu ta Petra, co nás dneska vyškolila na to GDPR na WordPressu, bude to osobní údaj? No to už ano, protože už víte, která ta Petra, jo? Takže je potřeba přidat vždycky ještě nějaký identifikátor, který vás zavede k tomu, o koho se vlastně jedná, o jakou fyzickou osobu. Tak, moje pubertácká e-mailová adresa, na kterou si dneska nechávám posílat jenom newslettery a spamy. Je to osobní údaj? Samozřejmě, že ano, protože je to moje e-mailová adresa a nějakým způsobem pod ní figuruju já. A moje pracovní e-mailová adresa. Petra.Dolejšová, eLegal.cz. Co tohle? To si pište, že jo. Prosím vás, veškeré e-mailové adresy jsou osobními údaji, prosím, přistupujte k ním tak. Je úplně jedno, že je to třeba e-mail OSVČ, nebo firemní e-mail, nebo že je to e-mail vašeho zaměstnance. V momentě, kdy se vztahuje ke konkrétnímu člověku, jedná se o osobní údaj. Tak, co telefonní číslo? Mobil můj. 100% ano. A proč si myslíte, že ho mám červeně? Jednak proto, abyste si ho uložili, až mě budete potřebovat, cinkněte. A jednak proto, že úřad říká, že mobilní telefonní čísla patří k jedním z nejcitlivějších osobních údajů, které vůbec máme. Proč? No protože když máte telefonní číslo a křestní jméno, tak si dneska o člověku zjistíte první poslední. Já jsem tomu nevěřila a asi půl roku zpátky jsem se seznámila s jedním člověkem. Věděla jsem, že se jmenuje Martin, viděla jsem jenom křestní jméno a dal mi na sebe telefonní číslo, ať mu jakože cinknu někdy. Tak jsem si to jméno a to telefonní číslo hodila do Google. Co si o něm zjistím? Samozřejmě s jeho předchozím souhlasem, že to je.
No a už jsem frčela, že jo? Dala jsem jméno, telefonní číslo a asi na 6. záložce mi byl nějaký inzerát z roku 2009, že ten člověk prodával uhlí, protože přecházel na tepelné čerpadlo. Přes ten inzerát jsem si zjistila jeho příjmení. Jméno, příjmení, telefonní číslo jsem projela Facebookem a už jsem frčela. Už jsem věděla, co dělá, kde dělá, jaké měl partnerky, jaké má koníčky, kam jezdili na dovolenou a tak dále. Tohle všechno jsem si vzala, hodila jsem to zpátky do Google a měla jsem čtení na celý týden. Takže prosím vás, opravdu, pokud máte dneska jméno a telefonní číslo, zjistíte si první, poslední a pokud nějakým způsobem nakládáte s telefonními čísly, prosím vás, opatrně, úřad si tohle bude kontrolovat. Jo? Tak, co IP adresy? Tak, tam nám bohužel soudy rozhodly, že a priori byste k ním měli přistupovat jako k osobním údajům. Samozřejmě budou výjimky, pokud tady budu mít třeba na projektoru IP adresu, tak ta úplně osobním údajem nebude. Ale pokud shromažďujete IP adresy, tak a priori k ním přistupujte jako k osobním údajům, protože vysoké procento z nich opravdu bude osobními údaji. No a na to se pojí cookiny. Co cookies? 100% ano, protože jsou nějakým způsobem navázané na ty IP adresy nešťastné, jo? Takže určitě jo. A poslední, mám tady nějakou recenzi, co jsem dala jedné cestovní agentuře, že jsem s nimi jezdila, že to bylo strašně super. A můj dotaz zní, jestli tady tahle recenze, ten obsah, jsou osobní údaje. Jo nebo ne? To si pište, že jo. Proč? Protože tam mám svůj facebookový profil, mám tam Petra Dolejšová a mám tam nějaké svoje názory. A ty názory, to jsou všechno osobní údaje, protože nějakým způsobem jsou to informace, které o mě vypovídají. Takže prosím vás, definice, co jsou to vlastně osobní údaje? To jsou veškeré informace, které se vám vztahují ke konkrétní fyzické osobě, ke konkrétnímu člověku, za předpokladu, že existuje někde v nějakém systému našem právním možnost si spojit tyto informace ke konkrétnímu člověku. Ta možnost nemusí být vaše. Ta možnost může existovat u poskytovatele připojení, u policie, u soudů a tak dále. Jo? Takže to, že vy si to nespárujete, ještě neznamená, že se nejedná o osobní údaje. Já vždycky říkám takovou FBI pomůcku, říkám, pokud dáte FBI nějaký údaj a FBI si spojí ten údaj s konkrétním člověkem, jedná se o osobní údaj. Rozumíme si? Fajn. Je specifická kategorie osobních údajů. Jaká? Mám tady dva černé geje, víc už to nešlo. Jsou to citlivé osobní údaje. Podle GDPR se to bude jmenovat zvláštní kategorie osobních údajů, obsahově je to úplně totéž. Co tam patří? No, patří tam věci, o kterých se nebudete bavit na prvním rande jenom tak. Takže rasismus, myslíte tím rasovou příslušnost, etnický původ, jasně, určitě. Dál. Sexuální orientace. Zdravotní stav. Náboženství. S tím velmi úzce souvisí, koho jste volili, politické vyznání. A potom jsou tam ještě dvě kategorie, jsou to biometrické údaje a jestli jste členové v odborech, jo? To jsou citlivé osobní údaje. Prosím vás, těmto osobním údajům se snažte vyvarovat maximálně. Pokud je budete zpracovávat, prosím, nechte si to opravdu nastavit právníky, protože se jedná o velmi citlivou oblast. U vás třeba, pokud jste blogeři nebo pokud natáčíte videa, hodně často zpracováváte takové věci, jako je sexuální orientace, rasová příslušnost, anebo i ty zdravotní údaje, tak pozor na to, jo? Tak, no a co je to zpracování? Když tady mám nějakého blogera, shodou okolností teda můj kamarád, tak když píše v blozích o nějakých lidech nebo o svých názorech, je to zpracování, když to dá na internet? Zpracovává osobní údaje? No to si pište, že ano, všichni v tom jedete, jo? V momentě, kdy dáte něco na internet, jedná se o zpracování. Ono to GDPR, tu definici říká hodně obecně, říká, zpracování je něco, co děláte systematicky s osobními údaji, nebo něco, co děláte automatizovaně. No a v momentě, kdy dáte něco na internet, tak to frčí automatizovaně, to znamená, veškeré osobní údaje na internetu jsou zpracování, jsou zpracované osobní údaje. Tak a teď, když už teda zjistíte, už jste to měli dávno všichni zjistit, že zpracováváte ty osobní údaje, tak vězte, že to jde jen a pouze ze dvou důvodů. První důvod je, že vám to zákon, jakýkoliv zákon v České republice nějakým způsobem umožňuje nebo přikazuje. V nějakém paragrafu si najdete, ano, toto si můžete zpracovat.
Tak, v případě médií to budou samozřejmě nějaké mediální zákony, potom jsou to zákony, které třeba nějakým způsobem evidují vaši pracovní docházku v rámci zaměstnání a tak dále. Ale vy všichni, co máte WordPressy a jedete spíš, jakože děláte blogy nebo provozujete e-shopy, tam ty zákony s vámi úplně nepočítají a je tam z nějakých 70-80% potřeba nastavit ten souhlas, který je druhý důvod, který vám nějakým způsobem umožňuje to zpracování. Teď, aby to nebylo tak jednoduché, tak zákon říká, že vy nesmíte chtít souhlas tam, kde vám zákon umožňuje to zpracování. To znamená, vy všichni se potřebujete nějakým způsobem zorientovat v právních předpisech. Víte, kolik jich v České republice máme odhadem? Je to zhruba 10 až 15 tisíc, ono se neví úplně přesné číslo, já vždycky říkám 15, abych vás šokovala, ale je to 10 až 15, jo? Takže my všichni, prosím vás, se musíme v tom orientovat, když už pro nic, tak kvůli GDPR. Teď, GDPR říká, že ze spousty důvodů si ty osobní údaje můžete zpracovat, to je to zákonné povolení. U vás se to úplně týkat nebude, myslím si, že u vás budou výjimka jenom třeba plnění smlouvy. GDPR říká, pokud máte třeba e-shop a potřebujete si zpracovat jméno, příjmení a adresu, abyste věděli, kam mi máte zaslat to moje objednané zboží, to je v pohodě, tam nebudete chtít souhlas, GDPR říká, zpracujte si. Jo? Takže to je jedna ze zákonných výjimek, ale vy všichni ostatní, prosím vás, půjdete z těch 80% spíš cestou toho souhlasu. Jenom taková jako pomůcka, abyste věděli, jak ten proces u toho GDPR chodí. Vždycky se ptáte, co potřebujete zpracovat za osobní údaje, je to třeba fotka, jméno, telefonní číslo. Pak se ptáte, proč to potřebujete, protože to proč je strašně důležité, je to takzvaný účel a vy si řeknete, potřebuju to proto, abych o tom člověku mohl napsat a hodit si to na ten web. Pak se zeptáte, jestli vám to zákon nebo GDPR někdy umožňuje. Pravděpodobně zjistíte, že ne, a proto budete potřebovat nastavit souhlas toho člověka, o kterém jste se rozhodli psát nebo o něm něco publikovat. Tak, bohužel to není až tak jednoduché. Pokud se zastavíte v tom bodě 2, to znamená, řeknete si, souhlas úplně není potřeba, tak vždycky o tom musíte někde na webu informovat. Musíte napsat informaci o tom, že jste správce osobních údajů, to znamená, že jste třeba Petra Dolejšová se sídlem AIČem XY a že za účelem publikace tady tohohle článku zpracováváte následující údaje a že vám to dovoluje někde nějaký předpis, protože jste žurnalisti a protože prostě mediální právo vám tady k tomuhle dává zelenou. Dál tam napíšete, že pokud má ten člověk nějaký problém, ať se na vás obrátí na tom a tom kontaktu, že má následující práva a že se tady tyhle informace nedostanou k nikomu jinému. Takhle vypadá nějaká informace na webu. Tak, vy všichni, co jste tady, tak určitě weby máte. A ruku nahoru vy z vás, co máte informaci nastavenou. No, tak, to je tak 3-4%, to je slušný, to je hodně dobrý. Tak jo. Poslední teoretická věc, než se vrhnu na weby, mám tady 3 ukázky, abyste věděli, že v tom vědete fakt všichni, je, kdo je správce a kdo je zpracovatel. Ono je to strašně důležité odlišit, protože správce je primárně ten, kdo bude nést odpovědnost za úplně všechno, co se týče GDPR. To znamená, pokud bude nějaký problém, bude to úřad, kdo přijde za správcem a řekne, podívej, ty děláš něco špatně, tady ti vyměříme sankci XY. Jo? Zpracovatel potom nese ty povinnosti v malinko menší míře. Já to vždycky ukazuju na sluhovi dvou pánů na fotce z jedné hry a vždycky říkám, že správce je pán. Správce je ten, kdo říká, pojďme zpracovat tyhle osobní údaje, protože to potřebujeme za tím a tím účelem. Takže když půjdu zpátky do toho blogu, tak pokud píšete blog, tak říkáte, potřebuju zpracovat tvoji fotku a tvoje názory, protože to potřebuju hodit na blog. Já jsem správce. No a protože, jak zaznělo v předchozí přednášce, si na to můžete vzít nějaké pomocníky, protože nemusíte všechno dělat jenom sami. Tak potom tady existuje ještě i zpracovatel, což je právě sluha. Ten sluha nějakým způsobem plní pokyny toho správce, co se týče osobních údajů. To znamená, správce mu říká, potřebuju zpracovat tu fotku, jméno a příjmení pro tady tenhle blog. A zpracovatel řekne, jasně, já to pro tebe udělám, já ti to na ten blog třeba nahodím. A nahodí mu to na web a nějakým způsobem o to pečuje. Pozici zpracovatelů jsou typicky různé subdodávky v podobě marketingových agentur, nebo to můžou být i webhostingy, můžou to být různé MailChimpy a podobně, různé softwary. Nepředstavujte si, že to je vždycky jenom člověk. Prosím vás, mezi správcem a zpracovatelem už od roku 2000 musí existovat písemná zpracovatelská smlouva. Pokud ji nemáte, je to napřesná, pokud to je to přestupek. Ale zase, v praxi jsem se setkala snad s jedním případem ze 100, že by ti lidé opravdu tu zpracovatelskou smlouvu měli. Máte dotaz? Tak. Jeden člověk, myslíte ten zpracovatel, že by byl jeden člověk?
Přesně tak, správce a zpracovatel. Správce v sobě většinou obsahuje i toho zpracovatele, jo, protože si přechroumává ta data sám pro sebe. Ale pokud na to nestačí, tak si vezme toho zpracovatele, který mu to přechroumá. Jo? Tak, prosím vás, zpracovatel většinou nenese moc odpovědnosti do doby, než zjistí, že se děje něco nekalého s těma osobníma údajima, že tam něco nesedí. V momentě, kdy ten zpracovatel na to přijde, má povinnost tomu správci říct, hele, děláš něco blbě a přestat ty osobní údaje zpracovávat. Pokud to neudělá, padá potom to riziko stejně tak i na něj a úplně nedoporučuji, aby se do tady téhle propasti dobrovolně pouštěl. Tak to jenom, abyste věděli. No a jdeme teda z teorie do praxe. Svět Androida, už se ke mně hlásil majitel. Kde sedíš? Dobrý, to dost daleko. Tak jo, jdu na to. Tak, najela jsem si na svět Androida, krásný web mimochodem, paráda, pecka. A jako první mi tam přivítala tady tahle stránka, která hned tady nahoře na mě blikla. Prosím, povol mi, abych se podíval, kde sídlíš, tvoji geolokaci, umístění. A dole mi vyjelo, že budeme sbírat teda nějaký kukiny, že jo? Ano. Jo. Tak, já to malinko nazvětšuju, abyste viděli i vy. Vidíte to nahoře, jo? Svět Androida chce zobrazovat oznámení, povolit, blokovat. Tak, jedná se o zpracování osobních údajů. No jednoznačně ano, protože si z toho natahujete potom nějaké informace o mně, o tom uživateli, o tom, že něco dělám na tom webu, že jo? Takže budu potřebovat souhlas se zpracováním. Jednoznačně ano. Když dám tady takhle povolit, dávám ten souhlas. Jo? A víte, s čím souhlasíte? No, takže můžete ten souhlas udělit, tím povoluji. No nemůžete, jo? Já vám pomůžu, nemůžete. Tak, kukiny, to tež. Mám tady cookies listu, tato webová stránka používá cookies pro vylepšení našich služeb. Prosím, potvrďte, souhlasím. Takže, otázka číslo 1. Když nekliknu na souhlasím, tak ty cookies jako nezbíráme? Nemusíš odpovídat, jo? To byla jenom taková jako filozofická otázka. Dejme tomu, že teda dokud nekliknu na to souhlasím, tak je nezbíráme, jo? Určitě tam bude potřeba ten souhlas. A teď, splňuje tady tenhle souhlas ty náležitosti, zase vím, co se bude sbírat, proč, jak, na jak dlouho, komu ten souhlas dávám? Ne. Takže když kliknu na to souhlasím, sbírám ty kukiny správně? No to si pište, že nezbírám, jo? Prosím vás, jak by měl vypadat souhlas? Souhlas musí vypadat tak, že z něho plyne. Komu uděluju ten souhlas? Ne, že tento web, jo? Mně není jasné, kdo za tím webem je. Takže komu uděluju souhlas? Kdo je ten správce? Dál tam musí být, co se teda vlastně sbírá. Ty kukiny OK, ale já je potřebuji někde vidět, jaké kukiny. A hlavně potřebuju vidět, za jakým účelem. Jako tady mám třeba vylepšení našich služeb, ale můžu se zeptat, co je vylepšení našich služeb? Nevím, jo, netuším, absolutně nemám přehled, takže je potřeba nějakým způsobem informovat o tom, za jakým účelem ty cookies tam budou nějakým způsobem schraňovány. To je za třetí. Za čtvrté potřebuji vědět, na jak dlouho ty cookies budu schraňovat, protože každá cookie bude mít jinou expiraci a já to potřebuji nějak rozlišit. A prosím vás, zpracování na dobu neurčitou nebo na nekonečno neexistuje. Jestli to někde uvidím, tak ode mě dostanete za uši, jo? Nejde to. Vždycky tam chci vidět čas. Na zdraví. A pak je potřeba poučit o právech, to znamená říct vám, že máte právo na to, vzít souhlas zpět, dostat výpis toho, co se o vás zpracovává, kde se to ukládá, žádat o omezení, o nějaký export a tak dále a tak dále. Takže prosím vás, cookies listy jsou takhle nedostatečné. Pokud nechcete ty cookies listy nějakým způsobem rozepisovat ve větším, což úplně chápu, za mě v pohodě, ale je potřeba vést proklikem někde link na to, abych si dočetla daleko víc, aby tam byl tady ten souhlas v plné podobě. Rozumíme si? Můžete se přihlásit, ti z vás, kdo máte nasazenou správnou cookies listu? Bezvadný, chválím. Dvě ruce. Máte tam i třeba rozepsáno, jaké kukiny, expiraci? Jo? Bezva. Super, perfektní, to mám radost. Tak, dál jsem si teda na Androidu dočetla, že se můžu nějakým způsobem registrovat do uživatelského účtu. To je pecka, to mám velkou radost. A když jsem teda chtěla kliknout na to registrovat, tak jsem čekala, že tam vypadne co? Zase nějaký ten souhlas, jo? Souhlas se zpracováním osobních údajů. Proč? No, protože tam budu dávat nějaké svoje uživatelské jméno, e-mail, svoje heslo a určitě to po mně bude chtít spoustu dalších údajů, nějakým způsobem se to bude ukládat přes kukiny a tak dále, takže zase je potřeba ten souhlas tam dát. Ale já to tady nebudu víc rozpitvávat, jo, ať tady nemám nějaký problém. Pak jsem se dostala úplně jako zvláštním proklikem na pískoviště u Androida, což je jeho fórum, jo, Android fórum, pecka.
No a v tom fóru mám zase co? Milion tisíců a nevím kolik ještě osobních údajů, prosím vás. Za prvé se tam dá registrovat, přihlásit se zase přes nějakou registraci, což je taky super. Zase mi tam chyběl nějaký souhlas, jo, s tou registrací, se zpracováním osobních údajů. Já vím, já se k tomu dostanu. Chyběl mi tam ten souhlas. A za druhé, když budete nějakým způsobem přihlášení a budete opravdu chatovat, tak v tom chatu, v tom fóru se vám budou propisovat, já tady mám nějakého autora Jacho a mám tam, kolik napsal příspěvků, jakou má reputaci, mám tam jeho bydliště, mám tam spoustu jeho dalších údajů, to jsou všechno osobní údaje, s tímto je potřeba ty lidi seznámit a udělit k tomu souhlas, jo? Tak, ty ses chtěl určitě ozvat, že tam ty souhlasy máte, že jo? Je to partner, tak partner vydám za uši, tak koukejte, jo? A dlouhou dobu jsem se snažila, abych nebyla nefér, dopátrat, jestli třeba někde nebyl aspoň pokus o záchranu těch osobních údajů. To znamená, když už tam ten souhlas nebyl přímo na místě, takže bych se dopátrala něčeho konkrétního, jako třeba v podzáložkách. Pátrala jsem hodně dlouho a našla jsem, že tam opravdu mají ustanovení na ochranu osobních údajů. Ale prosím vás, mají to úplně špatně. Co tam mají? Jo? Já vám to přečtu tady z notebooku. Že váš účet bude přinejmenším obsahovat uživatelské jméno, osobní heslo používané při přihlášení do vašeho účtu a že se bude propojovat i s Facebookem a že Facebooku se bude něco poskytovat a tak dále. Jako pokus dobrý, ale jinak je to úplně špatně. Jo? Já chválím to, že tam byl aspoň pokus o to nějakým způsobem seznámit ty lidi s ochranou osobních údajů. Ale za prvé, špatně dohledatelné, absolutně ne. Za druhé, ten souhlas musí být v okamžiku toho sběru, to znamená, když se mi ten člověk bude přihlašovat do účtu, tak už tam ten proklik musí být. A ta informace takhle jako na jeden odstaveček je úplně špatně. Jo? Takhle to úplně nepůjde. No, snažila jsem se Androidu teda napsat, že našla jsem kontaktní formulář, že to mají blbě, ať si to opraví. A vyskočilo na mě, moc vás prosím, nepište mi. Tak jsem teda nepsala. Ale chtěla bych teda jenom dodat, že i u tohohle kontaktního formuláře je potřeba dodat nějaká informace o zpracování osobních údajů. Jo? Tak jenom jako na závěr. No. Tak, svět Androida hodnotím 2 hvězdičky ze 4 za snahu. Snaha se prostě u mě cení. Já ještě, Peťo, než přijdeš na další web, chtěl bych vás upozornit sli.do. Tam zadáte uživatele, přesně uživatelská část, a ptejte se a lajkujte otázky ostatních lidí, abyste se nemuseli ptát napřímo a na konci jsme měli na co odpovídat. Díky. Tak, ano. Ještě jednou. Uživatelé. Hashtag je uživatelé. Tak, jdu na mladého podnikatele. Mám souhlas Jirky Rosteckého, což je provozovatel webu. Ale máme takovou dohodu, že ho na závěr musím pochválit, takže kdybych zapomněla, tak mi to prosím vás připomeňte. Mladý podnikatel, zase, najela jsem si na ty webovky, jako první na mě vyskočila tady ta cookies lišta, prosím vás, ty cookies lišty, to je věčný problém, jo, všude blbě. Proč? No, protože Google vám dává blbý vzory, jo, Google, no, nevadí. Každopádně, mladý podnikatel, co to je? Obsahuje spoustu článků, spoustu videí. Tak, ve článcích a ve videích máme spoustu osobních údajů. A můj dotaz zní, jestli máte souhlas se zpracováním těch osobních údajů v těch článcích nebo v těch videích. Kdo z vás je bloger tady? Kdo z vás dává videa? Tak, když děláte rozhovory, máte souhlasy těch lidí? No tak oni asi jako kdyby nesouhlasili, tak vám ten rozhovor nedají, ne, pro boha. No takže samozřejmě, že je máte. Prosím vás, souhlasy nemusí být vždycky písemné. GDPR i zákon o ochraně osobních údajů říká, že souhlasy musí být doložitelné. A ty souhlasy doložíte třeba z toho videa nebo z toho článku, ten člověk by vám nedal ten rozhovor. Ale zase, ten člověk může souhlasit jenom s tím, co ví, že se bude dělat. To znamená, my když jsme třeba s Pavlem Ungrem šli za Jirkou Rosteckým, dávali mu rozhovor, tak samozřejmě jsme souhlasili s tím, aby se ten rozhovor objevil na mladýpodnikatel.cz. Ale pokud by se třeba Jirka Rostecký rozhodl najednou z ničeho nic, o tom napsat třeba i článek, nebo pokud by se rozhodl dát to třeba na svoje sociální sítě, tak to už bez našeho souhlasu nejde, protože ten souhlas byl tak nějak jako mlčky dáván jenom pro tady tyhle účely, to znamená pro natočení toho komerčního sdělení do toho mladého podnikatele. Rozumíme si?
Další problém, co je, když děláte třeba interview, většinou byste měli určit i časový horizont, to znamená, na jak dlouho budete to interview třeba publikovat. Prosím, pokud nechcete tady tohle sdělovat těm lidem face to face, dejte si zase nějakou informaci na web a dejte tam, že ty články budou na webu dostupné třeba po dobu 5 let. Potom doporučuji nějakým způsobem buď promazávat nebo archivovat, jo? Ale zase doba neurčitá, za mě to úplně neprojde. No a co je velký problém na tom webu, a myslím si, že to má zase většina z vás, že implementujete tady tyhle sociální sítě, třeba facebookové lajčíky a podobně. Prosím vás, víte, co se děje, když přijdu na váš web a vy tam máte ten lajčík implementovaný od toho Facebooku? Víte, co ten Facebook dělá? Zadere bačiny. No jasně, že sbírá. A co sbírá? Úplně všechno, kukiny. On se podívá do vašeho počítače a nasává si informace, profiluje si to. Tak, jedná se o zpracování osobních údajů a k tomuhle je potřeba určitě souhlas. Kdo z vás tam má nějakou cookie listu, jakože udělujete Facebooku souhlas, aby si tady zpracovával o vás první, poslední? Nikdo. A kdo z vás tam... Vy tam máte? A jak to máte napsáno? Blbě. Máte to blbě, jo? Proč? Protože nikdy nevíte, co ten Facebook všechno sbírá a ti lidi vám s tím určitě nedají souhlas. Moje babička, když přijde na váš web, tak vám určitě nedá souhlas s tím, aby si Facebook o ní zjistil, jaké recepty si za poslední 3 roky prohlížela. Nevěřím tomu, jo? Nejde to. A teďka logická hádanka, jo? Když přijde úřad a zjistí, že vy jako správci máte na svém webu implementovaný tady tyhle fingilingy facebookový a řekne, jo, tak tady tomuhle potřeba souhlas, nemáte ho. A stejně tak Facebook potom sbírá neoprávněně ty osobní údaje. Za kým si myslíte, že ten úřad půjde a udělí toho flastra? Za váma, jako za malým středním podnikatelem, anebo za velkým nadnárodním kolosem, který mluví anglicky a který je naprosto nedohledatelný a neuchopitelný? Logická haranka, to si pište, že za váma. Prosím vás, v Německu už za tohle padly první pokuty u jednoho e-shopaře, že právě sbíral osobní údaje pro Facebook bez nějakého souhlasu uděleného. Já doporučuji, prosím, neimplementujte to. V České republice určitě nehrozí, že v květnu půjde úřad po vás jenom proto, že tam máte ten facebookový lajčík, ale je to otázka pár let, než se tady tohle rozmůže i u nás. Takže prosím vás, pozor na to. Tak. Mladý podnikatel, dal se do toho pouštět nebudu a chtěla bych Jirku Rosteckého moc pochválit, že to tam má všechno správně a nesbírá třeba e-mailové adresy. To mi říkal, že bych tam měla vypíchnout. Tak. A pak je čarujeme. Mám tady někoho z čarujeme? Vy jste z čarujeme? Vy nejste majitel, takže od vás nedostanu. Tak jo, tak to můžu. Tak jo, jdeme na to. Čarujeme.cz, prosím vás. Úplně ta samá věc. Nějakým způsobem po vás chce, abyste se přihlásili, buď jim teda vyplnili uživatelské jméno, příjmení a nějaké heslo, anebo že můžete vstoupit přes Facebook. Zase ten Facebook to též, jo, ten samý problém, většinou to nemáte ošetřeno úplně správně. Doporučuji to přihlášení přes Facebook nějakým způsobem spíš nepoužívat, ale zase je to na vás. Teď. Čarujeme.cz, tam sice nemělo přímý odkaz na nějaké souhlasy, ale zase se snažili implementovat si na ty facebookové, na ty webové stránky nějakou informaci o zpracování osobních údajů. Mě to celkem pobavilo, nebo jako byla jsem za to ráda, ale pak jsem si to prošla a jako není to úplně správně. Za prvé, jim chybí zase, kdo jsou. Čarujeme.cz, to není označení správce. Já vůbec nevím, komu ten souhlas tam vlastně dávám, kdo mi s těma osobníma údajema bude nakládat, jestli to není nějaká moje sokyně v lásce a podobně. Takže za mě takhle určitě ne. Další věc. Oni říkají, že za účelem teda zpracování budou nějakým způsobem pro uživatelské přístupy evidovat vaše jméno, příjmení, e-mailovou adresu a potom základní údaje poskytnuté sítí Facebook, seznam přátel na síti Facebook, e-mailovou adresu, zájmy uživatele na síti Facebook a tak dále a tak dále. Prosím vás, GDPR říká, že pro dané účely musíte zpracovávat přiměřeně osobní údaje, to znamená jenom to, co opravdu potřebujete. Potřebujete zpracovávat můj seznam přátel z Facebooku proto, abych se přihlásila do uživatelského rozhraní? No sakra, že ne, takže tohle taky blbě, jo? Jdeme dál. Je hezký, že mě informují, že se bude zpracovávat prostřednictvím zabezpečeného počítačového programu. To máte povinnost, prosím vás, dělat všichni, ale po dobu neurčitou. A co jsem říkala? Po dobu neurčitou, seket, jo? Nejde to, absolutně ne, zase. Po dobu užívání uživatelského účtu a pokud se mi tam nepřihlásíte třeba 2 roky, tak vás deaktivuji a přestanu zpracovávat osobní údaje. Takhle, ideálně. A pak mě pobavilo celkem,
že pokud se vám něco nelíbí ohledně zpracování osobních údajů, tak máte kontaktovat slevomat.cz. Nevím, no. Čarujeme.cz. Doporučuju ještě to trošku přičísnout. Není to úplně ideálka, jo? Ano. Delegovat odpovědnost za slevomat? Ne. Správcem je čarujeme.cz a to se nikdy nesprostí. Nikdy. Ani přes slevomat. Nejde to. Takže prosím vás, čarujeme.cz, zdravím na kameru, prosím, učešte si to ještě, jo? Ale je to audit zdarma zase. Dobrý. Tak. GDPR. Reakce všech. Všichni tady umřeme, od května zavíráme, je po všem, končíme. Není to pravda, prosím vás. GDPR. Jedna velká mediální bublina. GDPR nám přišlo z pera Evropské unie proto, že každý stát si nějakým způsobem jinak upravoval osobní údaje. V České republice máme zákon o ochraně osobních údajů už z toho roku 2000. To znamená, to, co vám tady ukazuju, už máte mít všichni dávno hotové. Není to vůbec žádná novinka. A naopak to GDPR nám nějakým způsobem zjemňuje tu drsnou úpravu, co jsme měli od toho roku 2000. Takže já jako bych se ráda zastala zase Evropské unie, jak média to nafukují, že nám tady přišla revoluce. Houby přišlo, absolutně žádná revoluce. Máme tady prostě nějaký evropský předpis, který to upravuje celoplošně. Jsou tam asi tři drobné změny. První, bude tady nějaký takzvaný DPO, neboli pověřenec, to se vás absolutně nebude týkat, pokud tak si myslím, že tak dvou, tří z tady těch lidí, co tady mám dneska. Za druhé, tam budeme mít nějaké nové dokumenty, no tak bohužel prostě budeme mít nějaké nové dokumenty. No a za třetí, a to je důvod té velké medializace, zvýšily se nám sankce. Zákon o ochraně osobních údajů řekl, budeme mít sankce maximálně do 10 milionů korun. Pěkný, GDPR přišlo a řeklo, nebudeme do 10 milionů korun, bude tam až 20 milionů euro a až 4% z vašeho firemního obratu. Prosím vás. Tady tahle výše sankcí se nikoho z vás nedotkne, přísahám, slibuji. Pokud ano, napište mi, já to za vás uhradím. To je žert. To je žert. Nebude se vás to týkat. Ty pokuty jsou tam z toho důvodu, že tady máme celoplošnou úpravu evropskou a snažíme se to nasadit i na takové giganty, jako je Google nebo Facebook. Je tady někdo, kdo vlastní Google nebo Facebook? Pokud jo, pořád hledám toho manžela, jo, tak se mi ozvěte. A v České republice a i GDPR říká, sankce nebudou likvidační, takže se toho nebojte, bude se to odvíjet od toho, jestli jste mladí blogeři nebo velký Facebook, to za prvé. A za druhé, máme jeden z nejlepších úřadů v České republice, máme nejlepší inspektory v Evropě, je jich zatím jenom 7 a jestli je mi v České... Jestli je mi v České republice někoho líto, tak je to právě Úřad pro ochranu osobních údajů, protože na nich je teďka největší prostě tlak. Oni se v tom budou muset orientovat a oni sami říkají, prosím vás, my 25. května nevyjdeme do ulic a nezačneme rozdávat sankce. To neexistuje. Navíc do téhle chvíle oni mají opravdu takový jako spíš přátelský přístup, to znamená, když zjistí, že máte něco blbě, tak vám napíšou, řeknou, prosím vás, jako spravte si to, přišla tady na vás stížnost. Když neuposlechnete, no tak vám tam hold po čase asi přijdou na nějakou kontrolu, ale zase ty kontroly jako nejsou, že by prostě řekli, tohle máte blbě, tohle máte blbě, tohle máte blbě, udělujeme 10 milionů korun flastra, jo? Úplně ne, oni vám řeknou, máte to blbě, spravte si to. Pokud neuposlechnete, no tak hold vám prostě tu pokutu dají, protože si nedáte říct, jo? Ale nebojte se toho, fakt se toho nebojte. Všichni budeme žít i po tom květnu, jo? Dali jsme to doteď, dáme to i od května úplně v pohodě. Já vždycky říkám, že GDPR je hlavně právní a IT business. Proč? Protože ITáci říkají, potřebujete mít správně zabezpečené softwary, aby nebyly hackovatelné, blablabla. No, ona je to pravda, jo? Měli byste tomu asi trošku věnovat pozornost, měli byste si ověřit, u koho máte, jaká data a tak dále, odpovídáte za to. Já to nechci zlehčovat. Chci jenom říct, že pokud jste střední podnikatelé, asi do těch IT budete investovat trošičku víc prostředků, než když jste nějací blogeři, tady třeba menší, děláte si to pro radost a sem tam z toho cinkne nějaký peníz, jo? Takže úplně v klidu. No a co se týče toho právního biznesu, to si pište, že je to velký biznis, samozřejmě pro nás právníky.
protože GDPR je hlavně o papírech. V momentě, kdy za váma přijde kontrola, ideálně byste všichni měli mít nějaký šanon, který bude obsahovat nějaké papíry, kterými tu úředníci v vozovkách umlátíte a řeknete, my tady máme všechno v pořádku, my na to máme tady štemply. Prosím vás, jaké ty papíry, pokud chcete být úplně takhle, byste měli mít v té složce GDPR, jo? Měli byste tam mít ty zpracovatelské smlouvy. To znamená, to je smlouva mezi vámi, jako majiteli toho webu, a smlouva mezi třeba poskytovateli, já nevím, hostingu, nebo to může být smlouva mezi vaší nějakou reklamní agenturou, nebo pokud dáváte videa na YouTube, to YouTube je váš zpracovatel, to znamená, měli byste najít zpracovatelskou smlouvu, kde? Ve VOPčkách, všeobecných obchodních podmínkách, jo? Nebo pokud máte Google Analytics, tam najdete taky zpracovatelskou smlouvu. Google Analytics je taky váš zpracovatel. Nebo různé ty MailChimpy, nástroje, to jsou všechno vaši zpracovatele. Smlouva společných správců, to je v podstatě obdoba té zpracovatelské smlouvy, akorát v momentě, kdy máte více správců, máte nějakou třeba společnou databázi, to si myslím, že se vás tady asi úplně týkat nebude. Za vás, prosím vás, apeluju. Pokud zpracováváte na základě zákona, pokud se třeba e-shop prodáváte a GDPR říká ano, na základě zákona si zpracujte ty kontaktní údaje, tak byste měli mít někde vyvěšené ty informace o zpracování osobních údajů. Ideálně si to vytiskněte, dejte si to do toho šanonu. A zase, pokud nespracováváte na základě zákona, měli byste mít ty souhlasy, zase si je vytisněte, zase si je dejte do toho šanonu. Je to krása, svět je krásnej. Tak, novinka, záznamy o činnostech zpracování. Tohle je nový dokument, který GDPR bude požadovat. Je to dokument, který bude váš rozcestník, který bude ukazovat, jaké osobní údaje zpracováváte, kde všude je máte naházené, co s nimi děláte, jaká je expirace a kdo se k tomu dostane. Tady ty záznamy nebudou muset mít všichni, budou to muset mít jenom ti z vás, kdo mají více jak 250 zaměstnanců, anebo kdo zpracováváte osobní údaje takzvaně ne nahodile, což jste všichni, jo? Protože všichni asi nějak úmyslně osobní údaje zpracováváte. Takže nějakých 95% lidí v České republice tohle bude muset mít. Pokud máte zaměstnance, prosím vás, školte je, certifikáty si uložte zase do té složky. No a pokud jste nějaká větší společnost, tak si nastavte nějaké interní procesy, interní směrnice. Závěrečná message. Nepodléhejte panice. Média dělají svoji roli, dělají z toho důvodu, že se snaží vás všichni zastrašit, abyste nakupovali naše produkty. Já neříkám, že byste naše produkty neměli nakupovat. Pokud jste nějaká větší společnost, určitě si udělejte nějaký právní audit, buď své pomocí, nebo opravdu poptejte nějakého odborníka. Ale prosím vás, pokud jste nějaký menší blogeři, pokud máte třeba mladý podnikatel, děláte jenom videa a podobně, nepanikařte. Je to jedna velká mediální bublina. Ona splaskne v květnu a půjdeme dál. Svět bude dál krásnej s GDPR i bez GDPR. Jo? Ta změna tam bude naprosto minimální. Tak, nějaké dotazy? Slido. Tak, dotazy si vezmu já, takhle. Tak pojď. Využijeme to Slido. Jsem rád, že jste se začali trošku využívat. Doufám, že budete využívat po celý den. A máme tady superový dotaz. Uměla bys uvést příklad webu, nejlíp nějakého portálu, který podle tebe splňuje GDPR a klidně víc webů možná. Myslíte třeba Slevomat a tak, jo? No, já to nemůžu uvádět, protože co uděláte? Půjdete na ten web a stáhnete si jeho dokumenty, že jo? To nejde, já nemůžu vás takhle navádět, ale běžte na webovky eLegalu, protože GDPR školím, tak bychom tam asi měli mít všechno správně, že jo? Tak se inspirujte. A prosím vás, na webu eLegalu máme spoustu vzorů zdarma, tak si to klidně natahejte. Jsme e-legal.cz a jsme i na sociálních sítích. Tam dáváme zdarma spoustu e-booků, návodů, checklistů a nedáváme to proto, abychom sbírali vaše osobní údaje, ale fakt tam máte přímo návody, jak na to. Takže si to natahejte, používejte to. Kdybyste si nevěděli rady, tak mi cinkněte, napište, drobný konzultace neřešíme. První konzultace děláme zdarma úplně. Takže pokud toho budete mít víc, tak přijďte na kafe a můžeme si o tom popovídat. Další otázka. Existuje pro WordPress nějaký funkční plugin pro GDPR? To ty možná asi nevíš, co? To se zeptejte možná WordPressu. Ne, já se tam, já myslím, že to je blbost, ale znáte někdo nějaký funkční plugin, který umožňuje nasazení GDPR? Tamhle, tak já jenom skočím s mikrofonem a zkusíme se na to zeptat. No, já jsem Tomáš alias Klokancov. Neexistuje jakoby vyloženě na GDPR, ale je to plugin, který
vyšel asi před 2 měsíci a dělal jsem na to češtinu. Chtěl jsem se nějakým způsobem spojit s Lamou, s Tomášem. A je to vlastně jenom takový plugin, který vlastně víceméně vám řekne, co máte špatně nebo co byste měli mít dobře. Takže třeba, nevím, používáte komentáře, prostě zmiňujete tam nějakým způsobem prostě informace o tom člověkovi, který něco komentuje, jo, a tak dál, a tak dál. Jsou tam asi 3 nebo 4 tlačítka, používám tohle, ano, měl by si udělat tohle a tohle a tohle. Takže je to vlastně takový průvodce, co by se všechno ve WordPressu mělo nastavit a upravit. Asi tak. Já to hodím někam. Já si myslím, každý, kdokoliv napíšete nějakou recenzi tohle pluginu a dáte tam nějaký vlastní názor, tak budete mít super traffic a pak ho můžete nějak monetizovat. Určitě to bude hledat spousta lidí. Ještě máš nějakou? Tak čau, já jsem Luboš, já jsem ještě našel, jsem se snažil na dnešek připravit, tak jsem našel na stránkách ecomextras.com, tak je tam WooCommerce vyložený GDPR plugin, ještě to nemám otestovaný, nebylo to ještě ani jednou prodaný, ale už je to k prodeji, jo, tak nestihl jsem to v noci koupit a otestovat, tak se sorry. Super, pište o tom, řekneme Tomášovi Cirkoli z VPLA, ať zkusí dát nějakou recenzi, a já se ptám rovnou dál. Za jakých podmínek musí mít společnost DPO, Data Protection Officer? Jo, to je častý dotaz. Ona kolem toho DPO je hrozná hysterie, tak je zase úplně zbytečná. DPO, pokud nejste státní sféra, což tady doufám nikdo není, tak musíte mít, pokud máte hlavní náplň činnosti monitoring osobních údajů, příklad, to jsou bezpečnostní agentury, marketingové agentury, agentury, které se zabývají chováním na trhu a podobně, a nebo pokud je hlavní náplní činností zpracování citlivých osobních údajů. Co jsou citlivé osobní údaje, to jsou ty zdravotní a tak dále, takže to jsou třeba nemocnice, zdravotnická zařízení. Já si myslím, že nikdo z vás tady extra nespadá do toho, protože vaší hlavní náplní činností jsou buď, vidím vás, buď nějaké ty blogy předpokládám, maximálně ty e-shopy, nebo co tady ještě tak jako zhruba děláte. Zkuste. Bio. Vaší hlavní náplní činnosti je monitoring osobních údajů, takže určitě u vás ano. Účetní agentury, vaší hlavní náplní činnosti je zpracovávání účetnictví, takže tam jako není to monitoring, jo, ale nedám vám za to ruku do ohně. Dokážu si představit, že přes nějaký výklad úřad časem řekne, jako jo, vy tam spadnete. Doporučuji, sledujte stránky úřadu, on většinou říká, jako kdo jo, kdo ne. Ale prosím vás, myslím si, že vy tam asi spíš nespadnete. Vaší hlavní náplní činnosti je něco trošku jiného. Jsou, ale není to monitoring přímo. Jo. Těžko říct, ale myslím si, že spíš ne. Ale doporučuji, pokud to máte na hraně, udělejte si papír o tom, že jste si to posoudili a že jste si vyhodnotili, že ne. A on to bude jako takový jako z vaší strany vstřícný krok. Ještě něco? Já se zeptám další super dotaz. Jak to bude se souhlasy od stávajících zákazníků? Tomáš, prosím tě, ještě tomu DPO. Je to tak, to je potom kategorie zranitelných osob. Zranitelné osoby, to jsou třeba děti nebo důchodci a je potřeba na to nahlížet jako na citlivé, byť teda nespadají přímo pod tu definici. Takže tady, jak se bude se souhlasy od stávajících? Jak to bude se souhlasy od stávajících zákazníků, například e-maily? Jo. To je třeba jim poslat a požádat o souhlas znovu? Aha. Pokud ano, co když to neotevřou? To je úplně jednoduché, když to neotevřou, máte po všem. Tak, prosím vás, souhlasy. Pokud zjistíte, že máte v databázích kontakty, u kterých jste sbírali na základě v uvozovkách souhlasů a ty souhlasy nejsou vyhovující podle GDPR, je bohužel potřeba to přesouhlasit. To znamená, je potřeba napsat jim, prosím vás, dejte mi znovu souhlas. Pokud vám to ty lidi neodsouhlasejí, bohužel, přišli jste o část databáze. V současné době ta praxe je taková, že většinou ty přesouhlasy udělí 10-20%, takže je potřeba se rozloučit s velkou částí databází. Nechám na vás, jestli do toho půjdete nebo nepůjdete. Jo? Ale pokud do toho půjdete, je potřeba počítat s tou velkou úmrtností. Zvlášť teďka před tím GDPR, ta hysterie pomalu začíná narůstat, květen se blíží a teďka všichni začínají zjišťovat, že aha, GDPR, pojďme přesouhlasit. Souhlasy už se nebudou udělovat, my všichni už máme zaplněné schránky dost. Podle mě už se na to klikat teďka nebude, už je trošku pozdě. Jo? Je další. Ano. Ano.
Pozor, u zákazníků nebudete zpracovávat jejich e-mailové adresy, pokud zasíláte obchodní sdělení na základě souhlasu, ale na základě takzvaného oprávněného zájmu, nebo protože vám to zákon 480/2004 přímo umožňuje, ale musíte je o tom informovat v době, kdy jste ten e-mail dostali, to znamená na zdraví. To znamená, pokud máte zákazníka, on s váma uzavře nějakou smlouvu, tak vy ho informujete pouze někde, nebudete mít souhlas informaci, že zákon 480/2004 sbírky vám umožňuje v paragrafu 7 zpracovat jeho e-mailovou adresu za účelem následného zasílání obchodních sdělení, ale ta obchodní sdělení musí navazovat na to, co si ten zákazník u vás poptal nebo koupil, to znamená, musí se to týkat toho daného tématu a musíte tam zase udělat ten časovač, to znamená, nejde na dobu nekonečnou, ale já tam třeba dávám 3 roky od vaší poslední koupě. A když mi ten člověk nakoupí za 2 roky, no tak se mi to posune zase o ty 3 roky. Ale ta hranice tam pořád musí být časová. S tím navazujícími službami, já vždycky říkám příklad třeba e-shop Alza. Pokud nakoupíte u Alzy, koupíte si hrnek, tak spadnete právě do té zákonné možnosti, aby vám Alza posílala ty obchodní sdělení. Ale ta Alza se musí udržet v mezích, to znamená, nemůže mi za 14 dní napsat, hele, máme výprodej lyží. Lyže a hrnek nesouvisí, jo? To neexistuje. Rozumíme si? Hele, zeptám se, je tady napsaný doba neurčitá, pomlčka, dokud je provozován web? To znamená ne, to asi... Ne, zakazuju vám to. A kolik můžou lidi napsat třeba 8 let? 8 let je fajn, pokud 20? To dává smysl. 20? GDPR... GDPR říká přiměřenou dobu. A co je přiměřené? Jo, pokud budete mít nějaký věrnostní program a budete po dobu věrnostního programu vybírat od lidí peníze a říkat jim 10 let si za tyhle peníze můžete nakoupit něco, no tak ve věrnostním programu budou 10 let. Pokud ale budete mít třeba ty newslettery, no tak tam si dokážu představit přiměřenost 3 roky. Pokud budete mít přihlášení do uživatelského účtu na webu, no tak tam si dokážu představit po dobu vaší aktivní účasti, ale pokud se mi nepřihlásíte 2 roky, končíme. Kukiny. Každá kukina bude jiná. Kukina, která vás upozorní na to, že hele, je opuštěný košík, tak si dokážu představit 3-4 dny. Kukina na to, že tenhle uživatel mi tady nakupuje a předvyplní mu nějaké osobní údaje, aby to bylo pro něho komfortní, dokážu si představit 3-4 měsíce. Každá kukis bude jiná. To znamená, vždycky musíte jít po tom účelu a přiměřeně to nastavit. Ale doba neurčitá, nebo že řeknu všem 20 let za mě OK, to nejde. Ale já poslední otázku. Jak ústní souhlas doložíte při kontrole? Budete se modlit, půjdete ráno do kostela a poprosíte Pána Boha, aby to prošlo. A jinak doporučuju, no tak buď na kamerový záznam, nebo nějakou audionahrávku, nebo doufat, že ten člověk není zmetek, anebo prostě si zavolat ty lidi, co u toho byli. A nebo zkuste body language, pokud máte video, no tak prostě jako, když se vám takhle na tu kameru natočím a zamávám, tak tím asi říkám, že souhlasím, jo. Takže prosím vás, souhlasy se dokazují všemožně i nemožně. Ale ideálně, já jsem právník, takže ideálně papír, jo. Super, děkuju a potlesk. Mějte se hezky.